kočička. Super kočička, popopo. Výborně. Pojď takové udryška. To je mračka. Super, dobrý. Pojď ty. Pus. A já paša šouna, pojď, pojď, pojď. To je ona. Pojď, pojď. Já jsem říkala, pojď, špatný povel, pojď, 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 sit, super, a to ještě zkuse, na, je, je, pojď, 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 sit, super, sit, pojď, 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 tu je, pojď, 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 super, ještě jednou, ona už tam vstavovala, na, pojď, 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 super, pojď, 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 super, sit, super, no. Ja. O, super. Teda, ty. To je ona, to je ona. Ja. Ja. Super, dobré.